Nazdar všichni lidi, rozhodl jsem se, jedu do Krakova na setkání mládeže, celosvětový pozor, s papežem, se svatým otcem Františkem. Takový setkání nebude ale asi úplně zadarmo, takže se koukneme, kolik to stojí. OK, 5800 korun, ale já jsem se rozhodl si vydělat, udělal jsem si plán, budu chodit do kaváren, budu roznášet letáky, hlídat mazlíčky, hrát na ulici, prostě dělat všechno pro to, abych si na ten Krakov vydělal. Přizvu si k tomu kámoše Sukiho a vy budete sledovat, jak si vydělávám na Krakov. Tady je Suki, podívej se na kameru. Zdravím všechny chudý studenty, všechny kavárníky. A Suki mě bude kamerovat. Já tady budu makat v té kavárně a já jdu na to. Právě jsem kejvnul na brigádu hlídání psa. Fíku. A co holky, Fíku? Co? Máš nějaký feny? Máš asi hlad spíš než feny. Hop, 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 hop. Pojď se ukázat mladistvím, pojď. Právě přicházím do nové práce. Měl bych roznášet nějaké letáky, nebo co, vypadá to tady docela luxusně. Jdem se domluvit s paní Pavličovou, o čem to bude ta práce vlastně. Budu se snažit to točit, ale nevím, co se všechno povede natočit, takže to trošku teďka schovám na chvilku, jo, tak zatím čau. Takže tahle akce úplně nevyšla podle mých představ. Myslel jsem, že budu nabízet letáky na nějaký kulturní akce a přitom to bylo na nějaký nemravný akce, takže jsem to nevzal. A myslím, že možná máte taky zkušenost s něčím takovým, tak mi pište do komentů dolů, jestli se vám nějaká taková zkušenost už stala, protože jsem z toho docela odvařený, jsem myslel, že budu mít práci a nic. A dostal jsem od farnosti 1000 korun. 1000 korun. Kešu, co tady děláš? Klasický animátor, ne? To máš zadarmo? Ty připravuj oběd. Ne, mám za to 10 000 asi za hodinu. Co máš patikovaný tričko? Oběd! Ještě než začnete jíst, tak bych vám chtěl poděkovat za úklid. Omluvit se, že se to trošku protáhlo. Tak jo, tak dobrou chuť. Můžete jít. Dneska už jsem úplně vyšťavený. Asi už nebudu chodit do restaurace, protože jsem na tom prodělal. Dal jsem si velkýho mafina s čokoládou, velkýho mafina se šláčkou až do stropu a prostě to není dobrý takhle utrácet. Ahoj všichni, takže dneska nás čeká trošku speciální výprava, protože Kešu mě poprosil, jestli bych ho mohl dneska natočit s jeho kapelou, se kterou se občas takhle schází. A podíváme se, jestli něco vydělají. Myslím si, že výdělek půjde taky na Krakov. Tady s náma zpívá Esmeralda. Hej, dobrá, písnička ve škole. Zdravím všechny diváky mýho kanálu, protože jsem šťastný člověk. Právě jsem si totiž vydělal, teď se podržte, 5800 korun na Krakov. Chci vás povzbudit, protože není to tak těžký si vydělat, jak se zdálo. Takže doufám, že se tam všichni 20. července uvidíme. Lajkujte, sdílejte, milujte a těšte se na další video. Právě jsem byl odevzdat Fíka, pejska. Docela ukrutný hlídání to bylo, no, ale tak přežil jsem to. A teďka si jdu koupit něco dobrýho na zub, nějakou laskominu. Tady si můžete kouknout, co tady vlastně je. Ono to asi neuvidíte úplně přesně, ale máme tady nějaký frešík za 139 korun, tak se mrkneme. To vypadá luxusně. Dortičky.
Ale asi... Tak rád bych střel do Řík, ale... Asi... Zase, abych neprodělal hodně. To... Asi se rozloučíme. Nashledanou. Tak jsme se rozloučili, protože jsem usoudil, že je blbý prostě vyhazovat za to takový prachy. Takže si asi půjdu koupit něco levnějšího. Tady je večerka. Večerka Věra, tak možná by bylo lepší to zkusit tam. Co? Koupím si nějaký kolínka.